Milá rodino, vážení přátelé Svobodného rádia, s žalem v srdci vám sdělujeme smutnou zprávu. Že nás dnes v noci navždy opustil Vladimír Kapal, šéfredaktor Svobodného rádia, statečný bojovník za svobodu a vlastenec, oběť politické zvůle současné vládnoucí moci. Děkujeme všem za projevenou soustrast. Vladimír tu bude vždy s námi ve svých pořadech.